jich skončilo v nemocnici. Úderem půlnoci začal v České republice platit protikuřácký zákon. Cigaretu nebo doutník si musí kuřáci odpustit třeba v restauracích, barech nebo na zastávkách. Najdou se kuřáci, kterým to vůbec nevadí a kouří v restauracích dál. Takhle si včera večer štamgasti užívali jednu z posledních dávek nikotinu v hospodách a restauracích. Je těsně před půlnoci a tady v restauraci v centru Prahy se lidé vychutnávají svou poslední cigaretu. Jsme na to připravení, samozřejmě, že o tom víme už hodně dopředu. Takže ve 12 hodin, bohužel nebo bohudík, stáhneme všechny popelníky, vyvěsíme piktogramy a vlastně kouření bude povoleno pouze na naší letní zahrádce. V některých restauracích začátek platnosti protikuřáckého zákona připomínal oslavy posledního dne roku. 2, 1, teď. Někteří odpůrci protikuřáckého zákona se ale k němu dál stavěli, jako kdyby žádný nebyl. Já myslel, že ještě včera teda. A nebojíte se pokuty? Ty jsou údajně odložený do září, ne? My tady kouříme takhle po půlnoci, protože jsme slyšeli, že po půlnoci ještě můžeme. Tříměsíční lhůta platí pro provozovatele podniků. Kuřáci ale můžou za porušení zákona už teď zaplatit až 5000 pokutu. Je, nechceme zbavit úplně kouření, ale spíš začít trošku, aby lidi vnímali, že dneska ten trend je v Evropě takový, že normální je nekouřit a že vlastně jsme se přidali k dalším evropským zemím, demokratickým zemím, kde ten zákaz kouření absolutně už dneska funguje. Já si myslím, že to není o kuřácích nebo nekuřácích, já si myslím, že to je o svobodě. O svobodě majitele restaurace rozhodnout si, jestli se v jeho restauraci bude nabízet produkt, kde je i kouření, nebo nebude. Protikuřácký zákon zahrnuje i omezení podávání alkoholu. Krásné ráno, první den bez alkoholu, dáme bez alkoholu a bez nikotínu, dámy a pánové, děkuji. Nově totiž nesmí hospodští nalévat lidem, u kterých je zjevné, že jsou pod napilí nebo pod vlivem drog. Dominika Janochová a redakce Televize Nova. Protikuřácký zákon platí 20 hodin a řada provozovatelů restaurací a kuřáků se s tím stále nemůže smířit. Někteří se rozhodli zákaz úplně ignorovat. V restauracích a barech po celé republice natáčeli štáby Televize Nova. Že mě to diskriminuje. Řekni to do televize. No. Řekni, že tě to diskriminuje a je to celá naša vláda je Lidi chodí do hospody na to, aby si dali pivo. Ta cigareta patří k tomu. Jak je vidět, první den protikuřáckého zákona každý prožívá po svém. Říkáte, že musíte chodit ven, musíte kouřit od piva. Je to banda a hotovo. A vadí vám to, že musíte ven chodit? Vadí. Tak štve mě to, protože v zimě je to horší, že? Teďka v létě sedíme na zahrádce nebo někde venku na lavičce a v zimě holci budeme klepat zimou venku. Někteří provozovatelé se obávají toho, že zákaz kouření nebude brán vážně. Trochu se bojím toho, že třeba dám večer příklad, večer si najde 3-4 pivka, pod vlivem alkoholu v ozovkách nabíde určitého sebevědomí a zapálí si prostě natvrdo na dozrovku a zapálí se, co s tím. Jiní hospodští se zase rozhodli pro hraní na mrtvého brouka. Já ho prostě nechci respektovat, nebudu ho respektovat z jednoho prostého důvodu a to je, že stát ten si z toho spotřební daň bere, bere si DPH, občanům účtuje to, co má, všechno je v pořádku a nás podnikatele omezuje a sám sebe neomezí, takže pro mě to neznamená vůbec nic. A zatímco v některých hospodách lidé na zákaz nadávají, na sociálních sítích lidská tvořivost nezná mezí a plní stránky obrázky a fotkami z různých hospod, kde se loučí s popelníky a kuřáky. Například v tomto občerstvení si podle fotky poradili tak, že z něj udělali soukromý kuřácký spolek se vstupem pouze pro členy. Jestli je to ochrání od pokuty, poznají po návštěvě kontrolorů. Dominika Janochová a krajské štáby Televize Nova. Nové informace jsou v případu nehody superluxusního policejního BMW. Objevily se spekulace, že auto neřídil policista, ale zaměstnanec hradu. Podrobnosti o tom za chvíli v televizních novinách, tak zůstaňte s námi.